Už to jde, Milu. Super. Budeme jako ze školy. Jup. Přesto. Jak to dělám? Když si Au. to do piče. Ty nehrál. A to líhnu. Ne. Taky ne. No dobře, budu to pozorovat. Já jsem dobrý kazišuk, co? Ale mám dát střevo. Nemáš jaký. Kohodej, vole. Víš, kde mám základnu? Nevím. Tak to pak ukáže. To budeš stát celou dobu tam. Nevím, pojď se. Bodleky. Já už mi se dřeva. Vniž z toho. Jo, Jdi do prdele. čekaj, stojím. Ale ty to, ale jako, no vypadněš to nákladního. Jo. Já to právě, že to je ruším. Jo.